myslím, že je to pěkná, poctivá, stará firma. 90 let bych řekl v podnikání, že už je docela dlouho, to už teda prověří kvalitu. By určitě oslavilo ještě jednou tu 90. Generální ředitel pijem a konec konců to mám v popisu práce a piju příležitostně, těch příležitostí je hodně. Já piju určitě rád vodku, já piju rád všechno, ale vodka mi chutná ze všech destilátů nejvíce. Já jsem kousek od Plzně, vlastně jsem vyrůstal a mám vlastně k tomu jist tak, protože poprvé jsem se opil po fernetu. Vodku mám moc rád, takže to ke mně trochu patří. Ne často, ale rád jí ochutnám a rád se tím bavím.